Dneska se konečně podíváme na českou hardwareovou peněženku Trezor Model T. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Ano přátelé, konečně je to tady, dneska si zrecenzujeme Trezor Model T, mám ho tady asi už rok, ano je to skutečně rok, co mi ho ze Satoshi Labs poslali. Rovnou dopředu říkám, tohle to není žádná placená spolupráce, já jsem od Satoshi Labs nedostal zaplaceno, abych to tady zrecenzoval, ale pravda je, že jsem to zařízení dostal zadarmo, takže jenom abyste věděli. A samozřejmě pokud mě chcete podpořit, tak můžete využít affiliate link, který je v popisku videa, kde si ten Trezor můžete koupit. A pokud se díváte na premiéru nebo tohleto video sledujete někdy brzo po vydání, tak je stále aktivní sleva 20% v rámci akce Black Friday. Přátelé, pravda je taková, že já ten Trezor tady mám asi rok a rok jsem si prostě neudělal čas na to, abych tu recenzi udělal, respektive prostě jsem mezi tím natáčel nějaký jiný videa. Každopádně ono se to tak docela pěkně sešlo, že Satoshi Labs mezi tím vydali tu aplikaci Trezor Suite, která je vlastně úplně nová, je to zatím ještě beta, ale my si aspoň můžeme ukázat, jak se ovládá nebo jak se nastavuje ten Trezor s tou novou aplikací. Možná se ještě ptáte na to, proč tady mám toho Maca. Ona je totiž docela častá otázka, na kterou se mě ptáte, jestli ty hardwareové peněženky fungují i na Macintoshi. Sir, už jsem řekl, že se bude mlčet. Je to důležité. Tady si vemte hezký jídličku, posaďte se na ní a provereme si stupnice. Tak jsem Macintosh. Ano, fungujou a my si to dneska tady rovnou ukážeme. Já Maca standardně nepoužívám, tohle je počítač mojí manželky, ale jednak jsem vám chtěl ukázat, že to na tom funguje taky a že ta Trezor Suite je vlastně už udělaná jak pro Windowsovský počítače, tak pro Macy. Mimochodem ta aplikace funguje i na Linuxu. A zároveň je to paradoxně pro mě trošku jednodušší, protože tenhle ten svůj setup teďka tady používám pro nahrávání. Vidíte, že to vlastně jedu ze dvou kamer a na tomhle tom počítači potom vlastně budu natáčet přímo tu obrazovku, kde si ukážeme přímo tu aplikaci propojenou s Trezorem. No a každý takovýhle poctivý youtuberský video samozřejmě musí začít unboxingem, takže ano, já to tady před vámi rozbalím, ale rovnou dopředu říkám, že ten unboxing bude trošku takovej fakeovej, protože já už jsem to rozbalený měl, já to zařízení už nějakou dobu používám, ale chci vám ukázat, jak to zhruba vypadá, když vám to zařízení přijde. Takže taková pěkná krabička. No a následně to prostě otevřete, ono to tady drží jenom na magnet a objevíte svůj Trezor, který tady je vlastně umístěný taky na takové magnetické destičce. Ta se dá potom kamkoliv nalepit, takže můžete jednoduše ten Trezor třeba někam skrýt. Prostě si to, já nevím, nalepíte ze zadu za nějakou skříň nebo ze spodu na stůl a když chcete mít potom Trezor po ruce, tak ho tam prostě vždycky objevíte. Ale samozřejmě měl by být ukrytej někde, kde, kam se k němu nikdo nedostane, respektive kde budete vidět jenom vy, že ten Trezor je. Kromě toho je tam ještě tady ta papírová krabička, kde najdete propojovat kabel. Že on nemá teda žádný kabel. Tady v tomhletom případě u toho Trezor Model T USB-Cčko, takže ten můžete samozřejmě s Trezorem použít, má takovou jako akorát délku. Doporučuju používat přímo tenhle ten kabel, který tomu dodávají, protože já jsem tady v první chvíli sáhl pro nějaký jiný a ten mi nefungoval, a to bylo způsobený tím, že já tady mám kabely, které jsou jak kdyby čistě jenom napájecí a nepřenášely data. Tak si na tom dejte pozor. Jako většina USB-C kabelů by vám normálně měla fungovat. Já jenom, že jsem tady prostě vzal kabel, který je na napájení světel, tady těch malých, co používám na CoinEspresso, takže se může stát, že by vám třeba případně nějaký nefungoval, takže používejte ten originál, co vám k tomu dají, ten bude fungovat určitě. Vtedy kabel, tu kabel, či ten? Kromě toho v té krabičce samozřejmě najdete nějaký prostě nálepky a samozřejmě tyhle ty papírky, na které si můžete zapsat svůj seed. Trezor standardně používá 12-slovnej seed a dává vám vlastně rovnou dva tady ty papíry. Nějaká další nálepka a nějaký základní manuál, ale ten asi potřebovat nebudem, protože já vás tím tady provedu. Na ten základ vám samozřejmě stačí, na to, abyste jsme si to teďka nastavili, vám bude stačit ten
kabel, to zařízení, no a prostě nějaký počítač. A samozřejmě potom si někam musíte zapsat ten seed, i když já samozřejmě doporučuji nějaký řešení typu těch kovových destiček, nějaký ten crypto styl, nebo prostě to zaznamenat nějakým odolnějším způsobem. Na začátek samozřejmě vám ten papír a tuška stačí, respektive papír a propiska, ale pokud třeba tam jednou budete mít trošku víc peněz, tak zvažte nějaký to řešení třeba kovový, protože prostě nechcete o to přijít. Ještě jedna věc, ten trezor vám přijde takhle tady s touhletou nálepkou, tak aby bylo vidět, že ho předtím nikdo nepoužíval. Vidíte, že já jsem to tady prostě jako nafejkoval, protože jsem ho už předtím používal, takže jsem to tam nalepil jako zpátky. Někdy se stane, že tam zbyde i nějaký kousek lepidla, což je vcelku jako dobrá záruka toho, že to skutečně jako před vama nikdo neměl, takže si to lepidlo musíte trošku jako odrolit, ale je to poměrně malá daň za nějaký jako bezpečí. Tak, já si to tady trošku uklidím a podíváme se, jak si ten trezor můžete nastavit a jak funguje s tou aplikací Trezor Suite. Máte doma uklizeno? Pro boha! Máte slzy na krajíčku, jste z toho deprimovaná? Ano, jsem. Vy hlupáčku. Tak, já už tu aplikaci tady mám staženou a nainstalovanou. Myslím si, že na tomto kanálu se nemusíme učit, jak instalovat aplikace, jak na Windowsech, tak na Macu, to asi zvládnete sami. Nechám vám dole link v popisku na stažení té aplikace a my si ji jdeme teďka zapnout. Tak, vidíte, že ona nás požádá o to, aby jsme ten trezor připojili, takže já ho tady připojím. Tak, Trezor se připojil, spojil se s tou aplikací a ta aplikace se nás teďka ptá, jestli chceme nastavovat nový zařízení, nebo jestli se kdyby vracíme zpátky. Já chci nastavovat úplně nový zařízení, protože jsem Trezor vyresetoval a tváří se teďka vlastně jako novej, takže dám Begin Setup. Pokud byste měli seed napsaný na papírku, chtěli byste obnovovat, tak byste tady dali Recover, ale my chceme teďka vytvořit úplně novou peněženku, takže já dám vytvořit novou. Teď se mě to ptá, jestli je to úplně novej Trezor, nebo jestli jsem ho už používal. Já tady nebudu lhát, protože by mi to zahlásilo, že ten Trezor někdo předtím používal, takže dám přeskočit tady ty kontroly s tím, že skutečně byl používaný už předtím a dám pokračovat. Tady si to ještě zkontroluje, jestli to má aktuální firmware, kdyby náhodou nemělo, tak si ho stáhne z internetu. Já, protože jsem nedávno to zařízení používal, tak mám aktuální firmware, takže tady tohleto tím pádem můžem přeskočit, pokračujem dál. Tady se mě to ptá, jestli chci použít standardní seed nebo takzvaný Shamir Backup. Co je to Shamir Backup? Jak funguje standardní seed, tady už asi všichni víte, prostě je to ta vaše sada slov. Ten Shamir funguje tak, že on těch sad vytvoří několik, řekněme třeba 5, a vy pak potřebujete alespoň 3 na to, abyste obnovili tu vaši hardwareovou peněženku. Čili vy potom můžete různě ty sady rozdělit, třeba po členech rodiny, nebo jedno dáte k notáři, jedno dáte, já nevím, do bankovní úschovy, i když třeba banky nemáte rádi, ale budete vědět, že žádná z těch entit, ať ta banka, nebo ten notář, nebo vaše maminka, se k těm kryptoměnám vlastně nedostane, pokud nesežene ještě další ty sady. To znamená, v případě třeba těch 5 karet to funguje tak, že ale aspoň 3 musíte dát dohromady. A když máte 3, napíšete to vlastně zpátky jako tu obnovu, tak se vám obnoví vaše kryptoměny. Těch možností je tam víc, jak jsem říkal, třeba 3 z 5 nebo 2 ze 3. A vlastně můžete si s tím hrát, myslím, že ten Trezor umí vlastně to rozdělit až na 16 kartiček. Zvažte třeba, jestli tohleto zabezpečení nechcete použít, ale je to taky hodně o tom instruovat toho člověka, když mu to dáváte, k čemu to vlastně je. Vy budete vědět, že on se k tomu sám nedostane, ale tak, aby třeba měl dobrý vztahy s těma jinýma lidma, nebo naopak neměl, no prostě musíte si tohleto zvážit, jestli je to něco, co vlastně jako chcete. No a třeba jednu z těch sad můžete někde zakopat, jak jsem říkal, bankovní úschova, notář, něco takového. Je to hodně o tom, že si promyslíte, jestli tohleto řešení vlastně pro vás nebo pro ten váš konkrétní případ dává nějaký smysl. OK, pojďme dál. Já pro jednoduchost zvolím tady ten standardní seed, takže dám tu levou možnost. Vidíte, že Trezor mě už tady požádal o nějakou interakci. Ptá se mě, jestli chci vytvořit novou peněženku, takže já to potvrdím. Ten Trezor se nastavil, v podstatě ho už rovnou teďka můžete používat, ale vidíte, že na vás bude řvát, že potřebuje zálohu. To znamená, my rovnou tady vytvoříme zálohu. Já doporučuji to nepřeskakovat, je to důležitá část. Určitě předtím, než tam pošlete nějaké svoje kryptoměny, byste měli mít právě obsaný ten seed, takže pojďme na to. Dáme Create Backup. Vidíte, že aplikace se nás ptá, jestli máme dost času na to vytvořit tu zálohu, jestli jsme na nějakým bezpečným místě.
jestli jsme dostatečně zodpovědní na to, aby jsme byli schopni si ten sít uchránit, já dám, že chceme zahájit. Vidíte, že i to samotné zařízení nás vlastně chrání, nebo respektive říká nám, aby jsme nevytvářeli digitální kopie těch slov. A my tady dáme, že tomu rozumíme a teď vlastně si můžeme obsat ten seed. On nám to tady přímo na displeji vlastně ukáže. Takže vidíte, že já tady můžu jednoduše jak kdyby scrollovat a všechny ty slova si obsat. No a jakmile si je opíšu, tak vlastně můžu pokračovat do té aplikace. No a tady vlastně vidíte asi největší výhodu tady toho zařízení, že vám to všechno přehledně ukazuje přímo na tom dotykovém displeji, takže ta interakce je zřejmě jako nejjednodušší na všech těch hardwareových peněženkách. Takhle si můžete jednoduše obsat ty slova, až to máte potom hotový, tak můžete pokračovat. Takže mám teďka přidržet to zelené tlačítko a můžeme jít dál. Respektive Trezor se nás tady ještě zeptá, aby si ověřil, že jsme si to skutečně obsali, tak se nás zeptá na ty slovíčka. Vidíte, že on nás náhodně vyzkouší aspoň ze třech slov, aby věděl, že jsme si to skutečně obsali a teď tady konečně máme Trezor nastavený, můžeme jít dál. Ano, máme hotovo, pokračujeme dál. Vidíte, že zařízení nás ještě teďka upozorňuje, že si máme nastavit PIN, k tomu se chvilku dostaneme a tady v aplikaci potvrdíme, že jsme si zkontrolovali seed, že to nebudeme fotit a že se budeme snažit ho držet v soukromí. Pokračujeme. Vytvoříme si PIN. Tak, aby v případě, kdyby někdo se dostal k tomu zařízení, aby vlastně nemohl nakládat s našima prostředkama, tak ta primární ochrana je právě ten PIN. OK, nastavíme si PIN. Já nastavím zase něco jednoduchého, vy si nastavte samozřejmě něco sofistikovanějšího. 4, 4, 5, 5, OK. Vidíte, že on vždycky přehází i ty písmenka na tom displeji, to je pro zvýšení vaší bezpečnosti. 4, 4, 5, 5, OK. Tak a PIN máme nastavený, OK. Complete setup. Přistoupit do aplikace. A konečně se tedy dostáváme do té Trezor Suite a podíváme se, jak to tady všechno funguje. Nice. Vidíte, že v tom úplném základu nám to vlastně ukazuje, že momentálně tady máme nulu, protože to zařízení je úplně čistý a jenom tady vidíme aktuální ceny v korunách, bitcoinu a Etherea. Tady níž potom je, že bezpečnost máme vyřešenou, respektive vlastně prošli jsme celým tím procesem, zařízení můžeme začít používat. No a teďka vlastně bychom měli začít tím, tady vidíte vlastně jediný tlačítko, nahoře je receive, to znamená, aby jsme mohli začít něco dělat s těma mincema, tak hlavně nějaký mince tam musíme mít, takže já dám tady receive. Ono nás to tady nahoře přepne do toho accounts, vidíte, že když se vrátím na ten dashboard, tak jsem zpátky na tom dashboardu, když dám accounts, tak tady mám nějaký účty, standardně je tam vlastně vytvořený Bitcoin a Ethereum. To je mimochodem další z výhod té aplikace, tady už je vlastně integrovaná podpora pro Ethereum a pro práci s ERC20 tokenama. Ten další důvod, proč si právě pořídit model T oproti One, je větší podpora altcoinu. Takže máme tu dva účty, Bitcoin, Ethereum, a aby jsme teda mohli začít něco dělat, tak já dám receive a zkusíme si přijmout nějaký ten Bitcoin. Tady dám zobrazit celou adresu, aplikace mi to ukáže, jak adresu, tak ten QR kód. Já si to můžu tady vlastně zkontrolovat i na Trezoru, jestli ta adresa sedí, dám, že OK, sedí, všechno v pořádku. Případně ještě, když tady dám show full address ještě jednou a zobrazí se mi to takhle na tom zařízení, tak já ne, že to můžu jenom takhle jako tady potvrdit, ale ještě můžu zvolit QR. To znamená, zobrazí se mi ten QR kód přímo na tom zařízení. Tak si můžu teďka podat telefon a jak kdyby posílat to přímo na to zařízení, ale ve výsledku je to samozřejmě jako víceméně jedno. Takže já si teďka vezmu telefon, mám něco málo nějakého Bitcoinu na burze a pošlu si to sem na Trezor. A pošleme si třeba 0,01, to je konec konců dneska už docela dost peněz. Naskenuju si to tady přímo z Trezoru. OK, takže vidím, že posílám asi jednu setinu, což je dneska při tomhletom kurzu asi $170 a dám poslat. No a než to projde, protože na to chviličku bude trvat, nevím přesně, jak je na tom teďka mempool, každopádně já si aspoň dám pauzu a půjdu si uvařit kafe. Tak vidíte, že v té aplikaci už je to vidět, 0,01 Bitcoinu už je na cestě, tady to konec konců vidíte i v těch transakcích, že je to ještě takzvaně pending, že se to teprve zpracovává, ale na tom blockchainu už je to vidět, zatím to má teda 0 potvrzení, takže na to, abych s tím mohl nakládat, ještě budu chviličku čekat. No a tady bych zase mohl vlastně přijmout další, on by vygeneroval další adresu, nebo bych mohl posílat, což tuhle chvíli právě ještě nepůjde, protože se to ještě zpracovává. Vidíte, že v té aplikaci půjde i obchodovat s kryptoměnami
hodinama, tady je to označeno jako soon, to znamená brzy se toho dočkáme. Ona vlastně, ta aplikace je pořád v té fázi nějaké bety, to znamená, že ty featurey tam postupně budou naskakovat. Tady v tom dashboardu zřejmě uvidíme celé naše portfolio, až tam těch kryptoměn budeme mít víc, on to bude přepočítávat na měnu, kterou si zvolíme. Já tady mám standardně nastaveny koruny. Vidíte, že Bitcoin už mám na cestě, Ethereum tady zatím nemám žádný. Tady můžu dát enable more coins, takže vidíte, jak kdyby co standardně ten Trezor podporuje. Litecoin, Ethereum Classic, XRP dokonce. Bitcoin Cash, Bitcoin Gold, Dash, Digibyte, Dogecoin, Namecoin, Wordcoin, Zcash. A vlastně všechny ostatní kryptoměny potom fungují tak, že mají svou jakoby externí voletku, která ale právě funguje s tím Trezorem. Takže pokud chcete mít uložený něco jako Cardano, to na tom modelu One nefunguje, tak tady to můžete s tím modelem té vlastně používat, ale pořád budete muset vlastně používat tu externí voletku, jako je Yoroi nebo ten Daedalus. Prostě všechny ty nativně podporované altcoiny vidíte tady na té obrazovce, i když je dost možný, že postupně budou přibývat další, který vlastně budete moct používat přímo v té aplikaci, myslím tím jako další altcoiny. Mimochodem, když půjdu tady do nastavení, tak tady vlastně je ta stránka s těma mincema, kde jsem byl teďka. Kromě toho je tady vlastně nastavení toho zařízení, takže tady si můžete vždycky obnovit firmware, zapnout nebo vypnout PIN, passphrase, k tomu se za chviličku dostanu. A potom je tady ještě v nastavení general si můžete nastavit takové věci jako jazyk. Aktuálně aktivní, aspoň tady na Macu jenom angličtina, fiat měny, já mám standardně nastavený koruny, můžete si samozřejmě přepnout eura, vy hlavně na Slovensku, nebo pokud se vám to líp počítá v amerických dolarech, já tam teďka nechám koruny. Labeling, to znamená, můžete si označit jakoby účty nebo adresy a přiřadit je třeba nějaké entitě, třeba víte, že vám každý měsíc na jednu adresu chodí od někoho nějaká, řekněme, suma v bitcoinech, tak si to označíte jeho jménem, abyste v tom měli pořádek, jo, tady jde spíš o nějaký jako management. Tady potom nějaký data aplikace a její verze, to už asi není zase tak důležitý. Tady když půjdu ještě do toho nastavení a půjdu na device, tak si můžu to zařízení přejmenovat na, řekněme, Trezorek, OK, edit. Vidíte, že zase musím potvrdit na zařízení, že s tím teda souhlasím. Můžu si nahrát obrázek přímo jak kdyby na plochu toho zařízení, takže si tam můžu nahrát nějakou vlastní grafiku. A tady potom nebezpečná zóna wipe memory, to znamená, tady bych ho vymazal. To teďka dělat nebudu, protože jsem si tam poslal nějaký Bitcoin, i když si tady mám samozřejmě opsaný, ale momentálně mazat ten Trezor skutečně jako nepotřebuju. Já ten Trezor teďka odpojím. Vidíte, že aplikace hned hlásí, abych ho připojil zpátky, respektive takhle s ním prostě nemůže komunikovat, takže já ten Trezor připojím zpátky. Odemču ho standardně pinem 4455, vy si dejte prosím něco normálního, rozumného. A vidíte, že znovu po tom připojení se mě ptá select wallet type, standardní wallet nebo hidden wallet. Co tohle to znamená? Tohle je vlastně způsob, jak používat takzvanou passphrase. Co to je passphrase? Vy můžete ten svůj standardní seed jakoby doplnit ještě o další slovo, který bude vlastně vytvářet úplně nový adresy na tom zařízení. Respektive umožní vám to vlastně vytvářet i skrytý peněženky. Protože takhle, když otevřu tu standard wallet, tak se mi tam prostě objeví ten můj účet, kde budu mít tu jednu setinu bitcoinu. A když použiju tu hidden wallet s tím dalším slovem, tak tam budu mít vlastně úplně jak kdyby nový strom těch adres. Je to taky způsob, jak používat ten Trezor třeba v rodině, kdy ta rodina bude mít úplně stejný seed, případně si použije toho Shamira, ale každý bude mít vlastně to vlastní slovo. Mě tenhle ten princip popisoval Dušky Matuška, který byl hostem tady na streamu někdy v létě, a on říkal, že takhle vlastně jedné rodince nastavil jedno zařízení s tím, že každý si potom tam nastavil ještě to vlastní slovo, tu passphrase, a každý tím pádem vlastně přistupoval ke svýmu jakoby stromu adres a neviděl na ty ostatní mince těch ostatních členů rodiny. Aby jsme si to ukázali v praxi, já do toho hidden wallet tady napíšu tu passphrase a ta passphrase bude třeba moje super heslo. Všechno dohromady. Ale můžete to vlastně psát i s mezerama a maximálně to může být 50 znaků. Takže vy tam vlastně takhle můžete přinést jak kdyby ještě další vrstvu bezpečnosti. Dám access hidden wallet, potvrdím na Trezoru, že přistupuju ke skryté peněžence. On mi tady ještě ukáže, že to moje heslo, které jsem si tam zadal, je moje super heslo. Prosím vás, dejte si zase něco normálního. OK. Potvrdím. A aplikace mi tady zase žádá, abych to potvrdil, a zase po mně chce, abych jak kdyby pochopil to, že to potom jako nejde obnovit, že si to prostě musím buď zapamatovat nebo někam napsat. Takže já tady napíšu moje super heslo
Ano, chápu, rozumím a potvrdím. Potvrdím na Trezoru. OK. No a vidíte, že jsme v účtu, kde vlastně žádný bitcoiny nejsou. Ani tady v accounts nevidím, že by mi nějaký bitcoin přicházel. Já jsem vlastně v úplně jak kdyby nové skryté peněžence. Opakuju, je to v podstatě jeden ze způsobů, jak jeden trezor může používat celá rodina, tak aby vlastně nikdo z těch členů neviděl na prostředky toho jiného člena. A zároveň takhle můžete vytvořit i skrytou peněženku. Takže v případě, kdyby se k tomu dostal nějaký útočník, nebo by se dostal k tomu vašemu seedu, tak by si obnovil peněženku ze seedu, ale stejně by ještě potřeboval to 25. slovo, tu takzvanou passphrase. Můžete takhle vytvořit nějaký základní účet bez té passphrase, kam dáte třeba právě jenom nějakou část svého jmění, řekněme, a on, když se potom ten útočník k tomu dostane, tak bude spokojený, že to vykradl, ale ve skutečnosti neví, že na základě té passphrase tam jsou ještě takhle skrytý peněženky. A on bez toho slova se k těm prostředkům nikdy nedostane, protože to slovo není žádným způsobem uložený na tom zařízení, na tom trezoru. V praxi se totiž může stát, že pokud by vám někdo ukradl přímo to zařízení a byl to fakt jako dobrý, zkušený hacker, tak jako oni existují způsoby právě, jak to zařízení hacknout a vytahat z toho ty mince. Trezor není primárně o tom, jakože když vám ho někdo ukradne, takže se do toho nedostane. Vy ho pořád máte mít pod kontrolou, ale právě můžete jako radikálně zvýšit to vaše bezpečí tím, že si tam přidáte ještě to 25. slovo. Na druhou stranu zase musíte zvážit, jakým způsobem to 25. slovo uložíte, nebo jestli si ho někam napíšete. To je zase na posouzení každého z vás, jakým způsobem se vlastně budete chránit proti nějaké svojí chybě. Protože se může stát, že si prostě někde necháte seed, ale řeknete si, OK, tu passphrase já si prostě budu pamatovat. No a pak prostě se vám může stát, že se stanete třeba účastníky nějaké dopravní nehody, budete mít nějakou amnézii. Na tu passphrase si nikdy nespomenete a přijdete o všechny vaše prostředky. Takže musíte si prostě vymyslet ten způsob, který je nejlepší pro vás. Může to být právě nějaká kombinace toho passphrase, Shamir backupu. No, já vím, že tady to začíná být čím dál víc složitější, ale prostě jde o peníze. Takže zvažte, jakým způsobem je chcete chránit. Tak, já se přepnu zpátky do té standardní voletky. Tak a vidíte, že mezi tím se ta moje transakce dostala už do nějakého bloku, to znamená, má nějaký potvrzení, takže já už budu schopen s ní tady operovat. My se vlastně můžeme podívat na tu transakci, vidíte, že přišla na tu mou takzvanou testovací adresu, jak to tady mám označený, a když si to tady rozkliknu, tak vidím, že už to má jednu konfirmaci, transaction ID, to znamená, to by mě zase hodilo na ten Explorer, mohl bych se podívat, jak to vypadá vlastně v blockchainu, konec konců můžu to tady udělat. Continue. Hodí mě to na Block Explorer a já se můžu podívat přímo tady, vlastně ze kterých vstupů a výstupů je ta transakce tvořena. Přepnu se zpátky tady do té aplikace. No a ještě pro úplnost, aby jsme to měli úplně kompletní, tak já ten Bitcoin zase někam pošlu, takže půjdu dát tady send, adresu. Kam bychom to tak poslali? Joachim. Je ověřený nebo jako, jakoby vytěžený blok. OK. A Joachim tady někde má Bitcoin adresu. OK, skopíruju, vložím, send max, poplatky tady nastavím economy, aby to bylo trošku levnější, to znamená nastaví mi to, tady vidím 21 satoshi na byte, mělo by to projít během 4 hodin, to tady odhaduje ta aplikace. Kdybych dal low, tak to budou 3 satoshi na byte 17 hodin. A já možná chci, aby to prošlo trošku rychleji, takže nechám economy. Samozřejmě, kdybych dal high, tak se to dostane zřejmě do dalšího bloku. Během 10 minut bylo by to 75 satoshi na byte. Custom si můžu nastavit vlastně vlastní výši poplatku. Já nechám economy, dám review and send. Trezor mě požádá o potvrzení té transakce, já to tady potvrdím, ukáže mi, kolik budu posílat, včetně poplatku těžařům. Já to podržím a odesílám. Jestli chcete, přátelé, vědět, proč jsem setinku poslal Joachimovi, tak přijďte v neděli na stream a já vám to vysvětlím. Ta aplikace toho samozřejmě umí daleko víc a já možná potom v příštím roce nachystám nějaký další video, kdybychom si prošli ty další featurey, protože Satoshi Labs do toho budou přidávat vlastně další funkcionalitu, takže pak bude mít smysl si udělat samostatný video a projít vlastně všechny ty funkce, které ta aplikace v té době už bude umět. Přátelé, kdybych to měl nějak zhodnotit, proč byste si tohleto zařízení Trezor model T měli kupovat.
Na první pohled si myslím, že je jasný to ovládání přes ten touchscreen. Je to absolutně jako nejjednodušší. Mám tady vlastně Ledgery, mám tady Trezor Model 1 a tohle to se prostě ovládá ze všeho nejlíp. Tím, že tam je prostě ten dotykový displej, na který jsme všichni zvyklí. Je to prostě z těch všech zařízení určitě jako nejpohodlnější. Dámy a pánové, slyšeli jste to? Vezměte telefon, zavolejte a objednejte si nyní. Uklidni se, dámy a pánové, nevolejte. Další důvod taky je větší podpora altcoinů, který třeba všechny nejsou podporovány na Trezoru One. A další možná motivace, proč si tohleto zařízení pořídit, je ten Shamir Backup, to rozdělení toho seedu. Protože aktuálně tohleto je jediný zařízení na trhu, který ten Shamir Backup podporuje. Ledgery to vlastně neumí, Trezor One to taky neumí, i když je dost možný, že třeba v budoucnu to Trezory i Ledgery podporovat budou. Ale aktuálně je to jenom Trezor Model T. Mimochodem tady je ještě slot pro micro SD kartu a pokud vím, tak se chystá funkcionalita, že budete moc schopni zašifrovat vlastně obsah té karty. To znamená, pokud budete mít nějaký tajný dokumenty, tak to vlastně vložíte sem, zašifrujete Trezorem. Ale pokud vím, tak to zatím implementovaný není. Za mě, přátelé, skvělý zařízení, který se hlavně úplně výborně ovládá a teďka ještě v kombinaci s tou suitou je to prostě jako úplně vynikající duo. Já jsem velký fanoušek tady těch jako aplikací, protože mě třeba tolik nevyhovuje to webový rozhraní, takže jsem hrozně rád, že do toho Trezor šel. A jak říkám, v kombinaci tady s tím zařízením se to jako ovládá velice příjemně. Připomínám, že do pondělka jede Black Friday, takže kupon najdete v popisku stejně jako můj affiliate link, takže můžete směle nakupovat se slevou, mohl by to být možná i dobrý vánoční dárek pro nějaký třeba no-coinery, nebo pro lidi, kteří si teďka Bitcoin koupili, ale mají ho ještě na burze, protože tam ho mít samozřejmě nemají. Přátelé, děkuju moc za pozornost, uvidíme se v neděli na streamu, mějte se hezky a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.